Nádraží Holešovice. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Štrosmajerovo náměstí. Nádraží kapitána Jaroše. Příští zastávka Dlouhá třída. Národní třída. Přestup na metro. Příští zastávka Karlovo náměstí. Příští stanice Můstek, přestup na linku B. Pohořelec, příští zastávka Brusnice. Změna trasy linky. Linka je z provozních důvodů ze zastávky Národní třída odklonila.